Level 100? A jo. Srdečne blahoželám k stovke. Díky. Čauko. My sme sa strašne dlho napočuli. Jo, no. Tři, čtyři dny. Tak nějak. Stejskalo se ti? No, určitě ano, určitě. Máš štěstí. Tak jdem na to. Jaj, sorry. Jo, my jdem tilter vlastně, viď? Dobré. Já jsem pleb. Já nevím, čede, seká se vám ta hra taky? Vidíte ty lagy? No. Jdeme na to. Jdeme na to, ty špinavec. Výborně. Ty tu? U tebe nejsem. Ale jakože... jsem dole. Ale v tom baráku je někdo jiný. Jo. Surprise, motherfucker! Jeden knock. Nevím, no. Hej! Dobré. Pěkně. Výborně. Fyzičko. Teď jsem přišel na to, že když přehodím v běhu na C4, tak to neudělá žádnou animaci. A když to přehodím ve vzduchu, jakoby když skočím, tak v tom vzduchu si to vytáhne z baťohu, jakoby. No, vidím dva typko. Tak to bylo naivné. Jdem na ně. Dostal hit. A ten v tej hladině. Pojď. Ten tam vzadu je slabý, takže to nerieš. Ten vepředu už je mrtvý. Dobrá. Mrtví oba dva. Bude donate přes Spacey v kartu? Nebude lidi, nebude. Bude jenom takhle přes PayPal. Přes Spacey v kartu mi můžete dát maximálně saba. Vidím do vtipko. Vidím. Pojďme na toho zadného. Tento spodný dostal hit. Jeden jsou low. Pojď, já mám bouncer. Sorry, já jsem to řekl pozdě, já jsem si to... Tak ne, nechoď. Lol, takový lag. Pěkně, kámo. On jak na mě vykukoval s tím raketometem a ty z boku na něj hezky. Pínavé s tobou, hrozně. Jo, a tady je další tým. Alkanem, velmi divně si v zóně. Teď jsme jim dali high ground, jsou nad náma. Ale běželi ze zóny, takže budou low a tato už brala po dvou. Oh. Ty seš legenda, kámo! Ty
Ty seš legenda. Výborně, výborně. Já jsem se bál, aby jsem nedal trapu, naštěstí nedal, plebák. Kámo, toto je asi nejlepší kombo, co můžeme mít. Jo, s tím, pistolka a SMGčko, já jsem se to teď taky uvědomoval. Lebo, jakože oni fajtia s tebou, ale oni dostávají velký hrubý penis dostávají v kuse dozadu. A nevědí odkud, ještě k tomu, zmatený. Sorry, že buchám, ale mal jsem to mochu. Okay. Fakt akože oni nevedia, že ja ich strieľam proste. Jo, to je oni open. Oni sa neotočia. A im to síce možno nedáva veľký damage, ale tebe to pomôže, keď oni nemajú armoru. No jasný, no. A dává, kámo. Teď to dává po 20 necí. Mám na S-ku. Počkáme 30 vteřin a uvidíme, kde bude zóna. Pěkně, ty vole, jaká tam střílím rakety. Skočil dole. Doufám, že je bude tlačit zóna tam, na tom místě. Ne, tam už. Jo, je tam zóna. Tady je. Nebo to byl ty? Ne, nebyl. Kokos, tento bomb, čo, nekonečný? On išiel po té rampe. A pozor. Jo, tamhle, vidím ho. Mrtvý. O můj bože, to jsem, on nemohl už. Nemohl, no, to bylo. Cez limit to bylo. Můžeme zahrát, budeš mít přednost v customkách. Běžím. Sorry, to jsem nechtěl. Na 15. Jo, běžím. Jo, jo. Oni mají high ground tam. Nemáš launchpad? On zomre. Jo, on skočil do... Oh my god. Kámo, ty seš bestie. Ty máš vždy tak pochváliš. Tady někdo beží. Ne. On se zabil, to je pleb. Oh my god. A ty si to dal tak sofistikovaně, výborně. OK, lidi. GG, tohle se mi líbilo, tohle se mi líbilo. Kolko jsi mal kilo? 9, a ty? A já jsem mal těž 9. Výborně, to není vůbec špatné. Wow. Good game. Oh, parada. No nic, kámo, bylo to velmi příjemné. Cez limit. Máš trapy? Můžeme ho zabít trapama. Ne, nerobme také věci, to je velmi ponižující. Okej.